Ho, ho, ho! Máme za sebou Vánoce a jak jistě víte, každý rok vzniká hromada vánočně laděných filmů, které chtějí v lidech vyvolat anebo podpořit prosincovou vánoční atmosféru a náladu. Zároveň je královsky zabavit a s trochou štěstí se taky stát novou vánoční klasikou, kterou si lidé budou neodmyslitelně spojovat se svátky klidu a pohody až na dosmrti. Bohužel ale většina z nich skončí v propadlišti dějin. Avšak sem tam se jedinečnému kousku podaří zazářit a získat si kromě postu vánoční klasiky i naše divácké srdíčka. A tímto filmem se pro mě stal Klaus. Nenápadný animovaný film produkce Netflixu původem ze Španělska si mě na první slednutí získal tak moc, že ji od té doby s přítelkyní sledujeme rok co rok. Na Vánoce. Letos jsem jej viděl dokonce už dvakrát, a to v jednom týdnu. Jednou pro účely tohoto videa a po druhé, abych jej pustil i své rodině, kteří si film také okamžitě zamilovali. A i přesto, že jsem tento kousek viděl dvakrát během tak krátké chvíle, ani na vteřinu jsem se nenudil. Klaus se zabývá tím, jak celá tahle věc zvaná Vánoce vlastně začala, a to netradičním přístupem. Sledujeme Jespera, nepovedeného synka vedoucího královské pošty, který má rok na to rozjet funkční poštu v nejvzdálenějším koutu známého světa, Smírensburgu. Úkol, který se zdá na první pohled být komplikovaný, ale ve skutečnosti je takřka nemožným. Toto město je totiž na odřízlém ostrově, který nestojí o komunikaci. Jediné, pro co zdejší lidé žijí, jsou šarvátky mezi dvěma rody, které trvají od jak živa. Zoufalství, osud, ba dokonce náhoda svede dohromady Jespera a lesníka Klause, kteří společně začnou rozvážet potajmu dětem dárky. Jeden to dělá pro dětskou radost, zatímco druhý za vidinou návratu domů ke své zlaté lžíci. Klaus jako vánoční film exceluje naprosto ve všem. Je to neuvěřitelně líbivý film svou překrásnou animací a paletou barev. Absolutně mi bouchl mozek, když jsem se dozvěděl, že se jedná o 2D a ne 3D animaci. Samozřejmě je zde několik 3D prvků, ale pokud jde o animaci postav, je to čistě 2D animace, která posouvá svůj vizuál na jinou úroveň pomocí kombinování staromódních a moderních technik stínování. Právě dokonale zpracované stínování dává všem postavám ten 3D pocit. Avšak i nejkrásnější animace vám bude k ničemu bez pořádného uměleckého záměru v každém designu a detailu, který tu je naprosto špičkový, ať se jedná o znázornění města Smírensburgu, pošty, lesníkový chatrče a jejího okolí, to vše funguje na jedničku a hlavně to dává maximální prostor pro vizuální vyprávění, ať už pro prezentaci změn, přerodu, anebo pro potrhnutí nejrůznějších momentů a chvílí. Máme tu momenty jako tento, kdy naprosto drsně vypadající a děsivý trenér pošťáků je zděšen z toho místa, o kterém mluví otec Jespera. Pane, disciplína nade vše, ale Smírensburg... Není to už trochu příliš? A to nám jasně dává najevo, že tohle opravdu nebude jen tak. To samozřejmě podporuje i neuvěřitelně skvělý scénář z režií, díky kterým je film schopen na tak malém prostoru odvyprávět skrze tuto animaci tak velké a bohaté věci. Ať už skrze plynutí času, nebo třeba ukázky změn. Balíčky, nemáte! Velkým pomocníkem jsou zde montáže a prostřihy, které fungují prostě neuvěřitelně skvěle a vše do sebe zapadá naprosto dokonale jako uzubené kolečka v hodinách. Ovšem i ta nejlepší animace může přijít vníveč, když příběh nestojí za to. Ale ani tady Klaus nesklamává. Má naprosto vše, co takový vánoční příběh potřebuje. Dokáže vás rozesmát, a to jak díky skvělým konverzačním vtípkům. Ne panikář, jen klid. Ne. Tak proto tomu říkají, hle, míždí pošta. No jo, to bude asi expresní pošta. Díky ztracenému umění vizuálního humoru. Pošťák, ale ještě jsme se nepřestali. Díky vtipným obratům na typické vánoční zvyky. Je obří, ale proleze každým komínem. Fakt? Jak? Já nevím, asi kouzlo. Jo, a má rád sušenky. Nezapomeňte můj fár připravit. Vrát se domů, ty jedna nulo. Tak ty mi budeš říkat nulo, zpratku. Tak i díky vtipné práci s převrácením očekáváním.
Božíku, jo? A je to tu konec? Které funguje nejlépe při vložení moderních prvků do této starší doby? Jako třeba dílování papíru a tušek na dopisy? Nebo nečekaný rap? Zkrátka zde autoři používají každý trik z knihy, jak diváka rozesmát, a to v té nejčiřejší a nejkvalitnější podobě, která funguje. A tohle se dá vztáhnout na všechny aspekty tohoto snímku. Ať se bavíme o oblíbení si postav, vybudování napětí, nebo stvoření emocionálních chvílí a momentů. Hodně tomu pomáhají i veškeré nejmožnější aranžmá a jejich pozdější zúčtování, bez ohledu na to, zda to slouží opět pro humor, který leží na ostrově dokola obklopeným vodou a proto potřebuju loď, abych se tam dostal. A tu máte vy, už chápem? Odříznutým od světa, zmrzlým na kost, plným pošahaných sousedů a tohle je teď tvůj domov. Tak co, už chápem? Nebo pro emocionální zadostiučinění. Každý dobrý čin pykře sahá další. Každý dobrý čin, ha? Pykře sahá další. Věčná pravda. Stejně jako většina nejlepších filmů všech dob, Klaus exceluje speciálně ve svém rozpětí emocí, které krásně střídá mezi scénami, tak aby člověk zažil ty největší propady do záporných negativních emocí hned po největších výškách kladných emocí. A naopak. No ne, umí se to smát. Vyřešeno. Tak nějak nám začínají docházet zásoby, co? Bude, já si srandu, klid. Jo, je to bezvá, moc. Ahoj, Jespre. Tati? Co? Tato vzdálená propast mezi těmito emocemi v nejrůznějších scénách dává smysl a hlavně větší sílu těm zaslouženým momentům. A všechno tohle už jen dokresluje perfektní hudba. Je neuvěřitelné, že tohle všechno autoři zvládají na tak krátkém, ale nabitém prostoru hodiny a půl, jelikož nikdy neplýtvají vaším časem a nic nikdy zbytečně nenatahují. Podstatné chvíle si dávají na čas, aby vám dali jasnou představu, jak určitá věc probíhá nebo vypadá, funguje, případně jaký má dopad na postavy a jejich emoce. A jakmile ve vás film tyto myšlenky a pocity zakoření, tak zbytek vám už může efektivně představit v kouzelných montážích a prostřizích. Například takto můžeme vidět, jak první hoch, který dostane dárek, se skrze tento dárek zblíží s holčičkou z jiné rodiny. A zároveň potom vidíme, jak to ovlivňuje i jejich rodiče a tak dále. No a díky tomu máme jasnou představu, jak přesně tenhle ten cyklus dobrých skutků ovlivnil celé to město a jak se i ten zbytek celého města změnil. Tohle vše potom už doplní naše představivost, jelikož máme jasnou představu, jak to funguje. Chápete správně, že vyprávění tu je na té nejvyšší úrovni, ať už pomocí zmíněného střihu nebo vizuálních vyzobrazení a perspektiv. Filmové médium je zde využito jednoduše na maximum, včetně expresionismu, jakou má jenom animace. Ale vše to musí stát na pevných základech, kterými je postava Jespra. Tu je zábavnou sledovat i přes jeho nesympatické vlastnosti a chyby z počátku, protože vás hned zajímá, jak takový neschopa a budíš k ničema zvládne překonat strasti nemožného úkolu. Zároveň ale pro něj cítíte soucit skrze jeho hroznou situaci. To celé už jen dokresluje perfektní dynamika s postavou Klause, která se celý film rozvíjí. Tak jo, udělal jsem to. Můžu už... Do toho vás udržují u filmu otázky jako, co je ten Klaus vlastně zač a proč má dílnu plnou hraček? Proč zde spolu tyto rodiny válčí? Uspěje Jesper ve svém úkolu? A co se stane, až se všichni dozví, proč Jesper tohle vlastně vše dělá? Klaus je dle mě perfektním filmem a že je to vánoční snímek, je jen příjemný bonus k tomu navrch.
Pokud jste tento animák ještě neviděli, udělejte si tu laskavost a podívejte se na něj, dokud ještě máte tuto vánoční náladu. Chtěl jsem bohužel tohle video vydat o Vánocích, ale jaksi jsem nestíhal a tak vychází až teď. Teď bych rád rozebral i to, proč je pro mě tento snímek nejlepším vánočním filmem všech dob. Ale abych to mohl udělat, tak budu muset zabřednout do spoilerů. A tak vás varuji, že od této části budu příběh rozebírat do hloubky. Pokud si tedy nechcete nic prozradit, vraťte se k této části videa až po shlédnutí filmu. Opravdu věřte tomu, že tento film stojí za váš čas. Klaus není bohatý jen svou uměleckou vizí, animací, hudbou a emocemi. Je bohatý i svými motivy a tématy. Jedním z nich je tradice. Tradice! Což dává perfektní smysl. Klaus je filmem, který se pro mě stal vánoční klasikou a tradicí a točí se kolem tradice jako takové, jelikož je o původu Vánoc. Avšak neglorifikuje tradice jako takové, jelikož tradicí samotného Smírensburgu je válka. Je to, co lidé znají a dělají, protože se to vždy dělalo a nikdo se nepozastavuje nad tím, zda je to smysluplná tradice a co jim vlastně přináší krom nenávisti a mizerného života, který je schopen i z nejnadšenějších lidí udělat mizerně cítící se bytosti. Ale proč? Už chápete? Já nevím, co s ním. Pomozte nám, paní, snažně vás prosím. Ovšem Jasper s Klausem svým konáním zavádí novou tradici, která kromě pozitivních činů vyvolává i pozitivní emoce a má pozitivní dopad na celé město. Zároveň si ale film dokáže dělat srandu ze všech podivných zvyklostí, které tato tradice obsahuje. Když si připravíte punčochu, pan Klaus vám do ní dá hračky. Přichází jenom, když spíte. Film tady nepřistupuje k tradici jako k dobré nebo špatné věci. Je to prostě věc. A jako u všeho záleží hlavně na tom, jaký má smysl, dopad a zda dělá naše životy mizernějšími a prázdnějšími nebo lepšími a plnějšími. A jaký je tedy smysl této tradice. Což je prostě brilantní pro vánoční film, který nám takto dokáže připomenout, že všechen ten zmatek okolo Vánoc má ten svůj smysl a ten svůj správný přínos. Stejně tak Klaus i pojednává o životních hodnotách a o tom, co si myslíme, že má cenu a co jí ve skutečnosti a doopravdy má. Jasper chce zpátky svůj dokonalý bohatý život, který popisuje jako, že má všechno. Tam doma, tam mi vůbec nic neschází. Ale taky si musí uvědomit, že i když měl všechno, tak šlo o velmi prázdný život, kde ním akorát všichni, včetně vlastního otce, pohrdali. Tady ale našel smysl svého života, své poslání a všichni ho vidí v tom nejlepším světle a vidí ho takový, jaký opravdu je. Našel zde náplň, která ho nedělá bohatým, uznávaným nebo úspěšným, ale hlavně je to něco, co ji dělá šťastným. To je potrženo v tomto momentě, kdy se má Jasper vrátit s otcem domů ke svému starému životu. Ty co? Já... Ještě jsem tu neviděl pošťáka, co by při odjezdu vypadal zoufalý, než když přijížděl. Jasper je zlomený, protože jeho starý život ve skutečnosti nenabízí vše, ale nic. Zatímco tady cítí to štěstí, které ovlivňuje vše okolo, to jak si dokáže najít přátelé nebo lásku. Vše v jeho životě následně jen kvete a roste dál díky tomuto štěstí. Když člověk dělá to, co ho opravdu dělá šťastným, tak to je to pravé bohatství. Možná je to tak trochu klišé, ale zároveň je to velká pravda, kterou si člověk také potřebuje občas připomenout a je super, že to patří k té vánoční náladě a motivu jako takovému, který Klaus nabízí. Tématy je Klaus opravdu bohatý a napěchovaný a jich tu skutečně hromada, ať už větších nebo menších, jako je důležitost komunikace, kterou představují dopisy a díky nim se tvoří spojení mezi lidmi, že samota a uzavřenost nic dobrého nepřináší, stejně jako lpění na minulosti. Avšak hlavním poselstvím Klause je každý dobrý čin pikře sá další. Což je dost očividné, jelikož nám to film opakuje nejvíckrát. Každý dobrý čin, ha? Pikře sá další. Věčná pravda. A ještě jednou. Každý dobrý čin pikře sá další. To je perfektní zpráva, kterou by měl obsahovat vánoční film. Tyto svátky jsou o dobrých skutcích a o snaze rozveselit své nejbližší a udělat jim radost. Ne protože dostaneme něco na oplátku, ale protože chceme jednoduše udělat radost ostatním a vyčarovat jim kouzelný úsměv na tváři. Díky tomu Jasper s Klausem naprosto změní celé město a chování zdejších obyvatel, které přejde z šarvátek a nenávisti k pomáhání si a lásce a tvoření. Jejich nesobecké jednání nepřímo ovlivnilo životy všech okolo. To je síla dobrého skutku a jeho dopadu na komunitu, ve které žijete, a jelikož jste součástí těchto komunit, tak chcete, aby ta komunita byla jako taková nejlepší. Nechcete se jenom sobecky uzavřít do sebe.
Avšak to je ve skutečnosti síla Klausových dobrých skutků, jelikož Jasper to všechno dělá celou dobu ze sobeckého důvodu. Chce se vrátit domů ke svému luxusnímu životu a kdyby selhal, skončí na ulici. Proto je tu postava Margu, malé samské holčičky, která od začátku chodí za Jasperem, jelikož chce dárky jako děti ze Smírensburgu, jenže Jasper jí nerozumí a ona jim taky ne. A jelikož skrze to z ní Jasper nemůže dostat dopis, tak pro něj není přínosná. Ale časem se pro něj stane dobrou vrbou, které se může vyspovídat, jelikož mu nerozumí. Proto je moment okolo této dívky tou nejvíce zlomovou a podstatnou chvílí celého filmu. Z tohoto důvodu zde hraje i hlavní píseň filmu od Zary Larson Invisible. Takže začneme. Kdo si dá horkou čokoládu? Jasper je na dně, protože Klausovi dochází dárky a nehodlá vyrábět další. A navíc jej rozlobil, když odhalil jeho ukrytou ránu. Důvod, proč byl Klaus do sebe uzavřený a osamocen. Což Jasper nechtěl a mrzí ho to. V tomto bodě nemá Jasper už co ztratit ani získat, a tak se rozhodne pomoci této vytrvalé holčičce získat její dárek. Zajde tak za učitelkou Alvou, která mu pomůže rozluštit, co si přeje. A Jasper se to pokusí sám vytvořit. Ak však mu to nejde, jelikož není moc zdatný. Toho si všimne Klaus a tak společně pracují na tomto dárku, aby jej vytvořili pro Margu. Ta potom, když se ráno zbudí a vidí dárek, tak v sobě má neuvěřitelné nadšení a štěstí. Tohle zrcadlí moment z dřívějška, kdy Klaus poprvé viděl dětskou radost z jeho dárku. Akorát tentokrát to vnímá i Jasper, ke kterému tato chvíle a moment promluví a vidí poprvé tu radost, jakou s Klausem přináší na vlastní oči. Je to chvíle, která započne jeho hlubokou změnu a je dokončena v momentě, kdy se setká opět s Alvou. Ta mu řekne, že utratila své vlastní úspory na odchod z tohoto prokletého místa, aby znovu opravila školu pro děti, protože odsud by teďka nikdo přece nechtěl odejít. Potom mu ukáže dopad jeho konání s Klausem. Ty nemáš ani páru, co jsi tady dokázal, co? Jejich konání donutilo lidi se zblížit, což je krásně ironické i na našich záporácích, kteří pro poražení Klause a Jaspera dojdou k příměří a spolupráci, což nakonec vede i k jejich zblížení a vlastní porážce. Moje? Každý dobrý čin vykřesá další. Otočte se. Moje! Avšak i přesto, že Jasper si prošel touto změnou, pořád si potřebuje uvědomit, co od života opravdu chce, a k tomu slouží moment, kdy má odejít z tohoto města a nakonec, aby zocelil svou změnu a předvedl to všem ostatním i divákům, tak je tu moment, kdy se chce obětovat pro záchranu dárku. Jasper, pust se! Za své dobré činy jsou ve výsledku odměněni i naši hrdinové, protože ovlivnili tuto komunitu. Jasper nezíská jen náplň života, která jej činí šťastným, ale získá i přítele a lásku svého života, s tím co Klaus získá rodinu, kterou nikdy neměl. Oba tedy nakonec získají to, co vlastně chtěli, ale jinak, než jak si to představovali. Je to, jak řekl Klaus. Každý dobrý čin vykřesá další. To jsou ty důvody, proč mě vždycky tento příběh dojme a rozbrečí. Proto mě inspiruje a nabíjí a proto jsem vždy na měko, když Klaus zmizí. A když Jasper řekne, že každý rok na Vánoce mě přijde navštívit. Proto je to pro mě nejlepší vánoční film, který budu až do konce života sledovat každý rok na Vánoce, abych i já jednou za rok viděl tyto přátelé, jak spolu konají dobré skutky.